Thank you.
Kilouže. Thank you.
Ha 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 ha
No, my jsme tu grupku dali na začátek, protože jsou trošku unavený a zase někteří špokáze. No, jsem no. Jo, já jsem na nic. To vidím. Jsem se koukal, jestli nemáš něco z druhé strany. Koukám, že nemáš personu. Nemám, no. Ty vlastně nám hlavně točíš, nám fotíš, no? No, natáčil, fotím. Jako mám skoro nikdo nikoho neznáš. Ne. Mám asi Klára Malá možná tam, na prvou. Toho ne. To za tebou teď. Hello.
Vzduch. Už tak mám. Thank you.
Ty víš, že na to stalo? S tím mečem. Napravo, prosím.
Ach, prej ne. To už bylo lepší. Vždycky se nikdo nikde nejde. Ale je fakt, že jsem na sebe hodně dlouho nejde. Jako ten za to 17 let. Tak asi povídeš. Já mám půl času. Jeden máme. Uděláme kickshot. Takže uděláš headshot? Quickshot. Udělej mu headshot. to by bolelo. A ne, on by ani neletěl. Tak ale nech půl hodiny trsat. Teď dáme helix. Trombobej, jo. Dál nepustí. Tak ještě trošku posunem se. Hej, tady jsou tyhle dva, vole. Tak jako... Jí docela jako jsem narvaný s těma malou.
letělo do výšky, jako mám s těma obkroužený, no, ale nemám tě jakože do výšky. No, to jsi nevybereš, paso. Ale něco z toho vyberej. Nemusíme z toho lámat to štěle, no. Ještě mě to máš, tak asi pohodě. Ještě musím něco zkusit teda. Ještě tady mám nějaký možnosti. Jo, ten dron. Ještě, jestli se tam ještě postavíš. To je vlastně, že jede a takhle jede nahoru vlastně a budeš jakože zvejší. Jede skoro nahoru? Skoro nahoru. Mně se prostě nejvíc bylo to kroužení kolem toho filtera a takový to jako nadvednutí, že ten filter ho prostě vidí, víte. Vlastně mám si to toho nějaký den, nebo něco. Pan jede živé. A nebo uděláme to, jak jsme chtěl s těma zádem. Třeba, nebo to, no. Je to od kroužení a ještě když třeba. Já nepotřebuji být taková hvězda, jako tady mají tím. On nad sebou i honí, takže. Kdyby se, Ivo, kdyby se jako odkroužil a pak... Ty směš, ale on je to pravda. Tak kdyby se jako vylít nad nás, kdyby se koukal nahoru, tak to nad náma a my bychom jako... Jo, klidně. Bude to... Děláme to obkroužení. Tak prosím tě, jenom.
Thank you.